Dobrý den, vážení zákazníci, vítejte u dalšího videa z cyklu Jak pracovat s Volvo Connect. Dnes si řekneme něco o dalších funkcích Volvo Connect, které jsme ještě neprobrali. A to je funkce kalendář, pak funkce historie prací v servisu, majetkové položky, neboli váš vozový park, a ještě tam máme funkci logbook, neboli poznámky. Nejdříve k funkci kalendář. Kliknu si na úvodní obrazovku na funkci kalendář a vidím kalendář, kde jednoduše můžu zobrazit, kdy mě čekají servisní prohlídky. Servisní prohlídky vám automaticky nastaví Volvo při odběru nového vozidla a ty servisní prohlídky jsou orientační. Je to všechno podle plánovaného proběhu kilometrů a podle plánované práce vozidla. Vy ve Volvo Connectu se vždycky můžete podívat, kdy vás čeká u vašich vozidel další prohlídka. A to uděláte v kalendáři. V kalendáři máte seznam vozidel, můžete si zde i filtrovat, které vozidla vás zajímají třeba. Můžete filtrovat některé vozidla. A můžete filtrovat i podle událostí. Servisní plán, to je událost, která byla automaticky vytvořena servisem Volvo a je to plánovaná událost. Oprava, to je už proběhnuté údržby v kalendáři, protože ta údržba se automaticky změní ze servisního plánu na opravu. Údržba, to je událost, kdy vlastně vy jste si ten servis už objednali a máte stanovený termín. A moje události jsou události, co jste si vy k těm vozidlům sami přidali. Například prohlídka, nebo ověření tachografu, nebo třeba test cisterny, nebo cokoliv takového dalšího. Co si tam můžete vytvořit? Událost si vytvoříte zde funkcí vytvořit událost. Můžu si zadat SPZku, můžu si zadat název události, ověření něčeho, datum kdy, třeba z 22. od 14 do 15, kde třeba z Volvo Nýřany dám uložit. Událost se mi automaticky zobrazí v kalendáři. Jinak kalendář můžu zobrazit jako po dnech. Tady mám zrovna jednu testovací událost. Na dnešní den jsem si vytvořil. Když si na ní najedu, je to test. A dnes mezi 11 a 15 hodinama, když si ji otevřu, kliknu si na ní, tak vím, kde to budu dělat, na jakém autě to je. Můžu si zvolit, upravit, odstranit událost. Jinak k těm událostem jsou i popisky. Tady nahoře, když se na to najedu a kliknu si na popisek, tak vidím, i že ty události jsou barevně rozlišené. Vždycky tam je i vysvětlení, co která událost znamená. Kalendář si také můžete zobrazit jako měsíc, takže to vidíte po měsících. Tady máme třeba z 1. červenec až 30. červenec. Já můžu klidně jít zpátky na dnešní měsíc, což je březen až duben. A vidím tady všechny události, co mi tento měsíc čekají na různých vozidlech. Tato je, jak jsme teďka spolu vytvářeli před chvíličkou, ta vlastní událost ověření. Na tomto vozidle, zase kde, Nýřany. Abych to takhle nemusel sledovat v celém kalendáři, abych to neviděl celý měsíc, tak mně osobně se třeba moc líbí zobrazení agenda. Že agenda mi řekne, co se v příštích 14 dnech bude dělat, nebo co je v příštích 14 dnech zapotřebí. Takže já vidím, že dnes toto auto má tady nějakou testovací událost, kde v Nýřanech je modrá, to znamená, že to je moje vlastní událost. Pak tady mám další auto na pondělí 22. března. Je to rezervujte nejpozději do 22. března, to znamená, že tato událost je plánovaná naším automatickým systémem, ale zatím není potvrzená v servise, takže majitel tohoto vozidla by měl zavolat do servisu a s autem se objednat. A pak tady máme 29. března, zase další událost automatickou, takže by bylo dobrý se již teď objednat. Když se chci podívat na dalších 14 dní, zmáčknu tlačítko příští 14 dnů a vidím, co mě čeká za další události. Další vozidlo 9. dubna mě čeká.
Další možnost, kde uvidíte upozornění na příchozí nebo následující události, je zobrazení vašich vozidel neboli vašich majetkových položek, vašeho vozového parku. Kliknu si na tady tu menu z hlavní obrazovky a vidím všechny své vozidla. Dám si přehled vozů a mám tady všechny auta. K těm autům vidím vždycky vozidlo, jméno a teďka v té další činnosti, to je tady ten sloupeček, mám právě další nebo následující událost, co na tom vozidle je zabukovaná v kalendáři. Takže vidím, že první vozidlo má tady nějakou vlastní událost, ověření tlaku a ty další auta, tady třeba z auto 3609, prohlídka tachografu 31.3. Jakmile uplyne 31.3., tak tady tahle prohlídka zmizí, co tam je prohlídka tachografu, a naskočí tam další událost, která na tom autě je plánovaná. Teďka tady vidíte 4 sloupečky, ty sloupečky si můžete filtrovat. Jaké chci vidět? Chci ještě vidět klíma toho hodiny, nebo ty paliva, dám si OK a vidím tohleto všechno. Navíc si tady můžu zobrazit i podrobnosti. Toto vozidlo má prohlídkám ještě prohlídku na tachografu. To je ta prohlídka tachografu a s tím souvisí tady tohleto informace tachograf. Když si na to auto kliknu, tak vidím podrobnosti vozidle, typ vozidla, vinko, SPZ-ka, typ motoru, objem nádrží na naftu a můžu si klidně zobrazit i manuál k vozidlu. Manuál k vozidlu je dostupný v podobě knížky, kterou dostane řidič s novým vozidlem, má ji v kabině. Případně máme aplikaci, kde řidič taky může, nebo i majitel vozového parku, vidět ke každému svému vozidlu podle čísla podvozku, vidět jeho specifikaci a manuál k tomu vozidlu, a nebo tady ve Volvo Connect můžete si online zobrazit ten manuál, když byste na to klikli. Další informace, co tady vidím, jsou připojené služby, to jsou balíčky Dynafi, které využíváte, a pak tady jsou ty nástavby a zařízení. Můžete si vždycky do toho auta, do každého auta si můžete přidat novou nějakou událost. Například hasicí přístroj, potřebu udělat ověření hasičského přístroje, můžu tam zadat nějaké informace o značce, umístění, kde ho mám, hasicí médium, co tam je, kdy je prohlídka. Takže si tam tady třeba duben, 1. dubna, datum poslední prohlídky můžu napsat kapacita toho a různé informace, odeslat si to a mám to uložené. A zase na tom autě 4SP3609, když půjdu zpátky do seznamu vozidel, můžu si ho klidně vyhledat, 3609, kliknu si na něho, mám zase ty informace o tom vozidle. A tady právě vidím, když si najdu to auto 3609, což je tady, je to, že mi tady čeká prohlídka tachografu. Jakmile projde 31.3., tak se mi tam objeví následující prohlídka a to je ten hasicí přístroj. Veškeré informace máte teda tady. Je to přehled vozu, je to menu Můj vozový park. A tady to se to jmenuje, hlavní menu se to jmenuje Majetkové položky. Když půjdu se zpátky na domácí obrazovku, tak si můžu zobrazit historie prací v servisu. Ke všem vašim vozidlům tento systém nebo tato část Volvo Connect zobrazuje všechny prohlídky, co jste udělali na vašich vozidlech v autorizovaném servisu Volvo. Když si na to kliknu, tak mi naběhne zase toto menu a můžu si k nějakému autu najít prohlídky. Můžu si jít na záložku buď posledního půl roku, poslední rok, můžu si zvolit své vlastní časové období, co mě zajímá. A můžu tam hledat prohlídky. Kliknu si na prohlídku, tam mi vyšla a můžu se podívat zase, co to je za auto, kde to bylo udělané a co se na tom autě dělalo. Takže veškeré prohlídky vašich vozidel se tady zobrazují. Jinak jsem ještě zapomněl, že v těch majetkových položkách máte automaticky všechny vaše vozidla, co jsou ve vašem vozovém parku. Pokud byste chtěli tam přidat i vozidla jiných značek nebo návěsy, co máte, tak se sem taky dají přidat na požádání. A pak ke každému tomu vozidlu, i když je jiné značky,
Zase si tam můžete napsat vaše vlastní poznámky nebo vaše vlastní události si tam můžete dát. Další část tohoto menu nebo těchto funkcí ve Volvo Connect je logbook, takzvaný poznámkový blok nebo poznámky. V těchto poznámkách si můžete vy, dispečeři, technici vozového parku, majitelé, udělat k jednotlivým vozidlům poznámky. Například, že na tom autě potřebujete něco vyřešit. V tuto chvíli to funguje tak, že tyto poznámky si tady musíte vytvořit, uvidíte je vy zase a můžete je přesouvat. Vytvořím si novou poznámku, jaké vozidlo, co tam je. Potřebuji stěrače, kterého dílu si to zvládá, můžete něco mít, dokumenty řidiče nebo cokoliv si to může. Můžu označit, můžu nahrát fotku například, jo? Nebo když mám opotřebované stěrače. Nahrou tam třeba z fotky a uložím si závadu. V tu chvíli ta závada je jako nová. Můžu si ji přesouvat do plánovaných, nebo právě probíhá. Co také můžu udělat je, že můžu si tu závadu rovnou přesunout. Řeknu si, už je to vyřešené, zmáčknu si tečky, dám se, buď si to můžu upravit, odstranit a nemůžu přejít na, hotovo. A ta událost se mi automaticky, nebo ta poznámka se mi automaticky přesune do poznámek hotovo. Dá se tyto poznámky se dají zobrazit jako poznámky, jako nástěnka, nebo si můžu udělat seznam poznámek. Kliknu si na hotovo, mám tady všechny ty vyřízené. Si všechno systém archivuje. S čím se, nebo co se plánuje, je, že během tohoto roku bude možnost dělat si poznámky přímo v aplikaci Volvo Connect pro řidiče. To znamená, řidič může mít nějaký problém někde s něčím. Tak to jednoduše vyfotí na svém telefonu, napíše k tomu nějaký text, uloží to a odešle vám to sem. To je budoucí funkce, která přijde na konci tohoto roku. Děkuji za pozornost. Já se vrátím na domácí obrazovku. Volvo Connect se neustále rozvíjí. To znamená, že během pár měsíců ve Volvo Connectu budou další nové funkce, které se těším, že si spolu vyzkoušíme. Mějte se hezky a uslyšíme se příště.